Dobrý den všem lidem. Dnes to bude moje první video, takže bychom jako mohli trošku pokecat, ale nebojte, nebude to onda. Protože si zahráme Dead of Cells, neboli jedna celkem dobrá hra. No a jdeme asi na to. Samozřejmě dáme si třeba normál. A jako, jak bych asi chcel vydávat videa? Já bych chcel asi vydávat videa jako někdy tak cez víkend, možná někdy v pátek. No a jo. Doufám, že vás to bude zajímat a doufám, že jako nebude na tom tak špatně. Protože jako, no, jsem dost omezený. Ještě nemám webku, nemám toho ani nic moc tak, ale vím něco. Vím, že dobré hry musí být prostě dobré. A ne nějaké chujoviny. Například táto. Ono toto je na Xboxy nebo tak. Už jsem klidně vydával někdy aj hry na Xbox. Protože jako já mám Xbox ten najnovší. Akorát, že já no prostě nemám až tak jako nějak teraz způsobí na toto hrát, ale myslím, že budúce někdy budeme moct mať kopu způsobů. A zatím teda budeme mať asi toto. Ale jo, Dead of Cells není špatná hra, len je trošku ťažká. Tak nic by se nedá, že jo? Ještě mě sice nepoznáte, ale tomu verte, že nejsem žádná bačko. Nebo nějaká taká ta špatný youtuber, no nevím. Ještě jsem vůbec natáčel, takže nevím, co budete ode mě čekat. Ale doufám, že iba dobrého. Takže tento vlastně, teraz to točím skoro po novém roku. A já myslím, že jako nový rok byl dobrý čas na začátí to mojej YouTube kariéry. A vlastně jsem trošku aj pochyboval, ale no. Bylo aj věci, co mi premluvili, nebo aj to odradili trošku. Ale já myslím, že jako může to být, že jako nebudem špatný youtuber, ale zase nemusím být úplně nejlepší, jako. Já myslím, že toto nebude až také nudné, že jako budeme natáčet nějaké věci, co budou bavit jako všetkých, nebo aspoň tak priemerně všetkých. Protože nechcem, aby jsem někdy natočil prostě něco, co někoho nebude bavit a aby všechno bylo také dobré, superové a ne prostě nudné. No a vlastně toto bude asi taká, vlastně moje prvé video jsem chcel presne urobiť takto, že taká zoznámka. A zase jsem nechcel urobiť úplně nudné, tak jsem si povedal, že proč si prostě něco nezahrát, že jo. To nebude také nudné. Jo, někteří se mě prostě pýtali, proč to hraješ hrát na mobily, proč si to nezapáš. Nahráš prostě na počítači alebo na čem. Já jsem měl takový problém, že já nemám počítač. Tato hra, myslím, že na počítači ani není, ale
Tato hra byla většinou iba na Xboxoch a takýchto věcách, ale jo, teraz sa dostala na mobily a jakože ja myslím, že celkem jako fajn. Videa mi je nudná, je taká akurát na začátek videa, nebo na vlastne začátek mojej kariéry. Takže asi sa tu budem dosť nervovať. Ale nebojte sa, nejsem až taký nervák, jak si myslíte. Budu se nervovat, ale to nebude až také hrozné, jak některý youtuberi. No ale prostě to je zajímavé. Nevím, jak si to užijete vy. Já si to asi užiju určitě. No a no, asi to je můj začátek. Se mají něco prostě podniknout. Tady shop. A nepotřebujeme nic. Dobrý, nic nemůžeme koupit. Ale to nevadí. Časem se to změní. No a ještě zajímavé na této hře je, že veľa hráčov já ani moc nehrá, protože si myslel, že to je asi také moc pasé, ale já myslím, že celkem fajn. No, do některé chvíle. Všichni poznáme takovou chvíľku, kedy no prostě je někdy prostě všecko na prd. Ale možná si něco koupit? Ne, možná si něco upgradenout. Jasně. Si koupil heal flask, cold driver, aha. Recycling, ok, může být. Jinak já to mám co zapínat. To jsem vám asi povedal nejprve. No, Happy Mode je prakticky něco, co je fajn, ale jako je to zadarmo. On těžko se to stěhuje. Dost těžko. Ale jako není to zlé. Fakt ne. Je to fajn, ten Happy Mode, ale zase jo. Někdy to je také, že některečku s tím veľa věcí povázalo. Jo, a některé hry, keď si stanete se zemřelom, tak prostě multiplayer nejsou. Ale jo, no. Co se dá robit? No. Tak ale je tu ještě jeden taký menší problémík, u který asi u mě bude. Že no prostě jsem někdy prostě nervák. A zase jsem až takový nervák, že jsem tady rozhazoval všetkým a robil chujoviny. Já jsem skôr normální a nejsem taký hnusný. Nemůže být to tak.
úplně. Ještě mám život. To mám ten poťák. No a... No jo no. Tato hra je vlastně o tom, že prochádzate dungeonami, chodíte si kam chcete vy, kam sa vám práve líbí. Animácie sú ťažší, parkour je ťažký. Jako ne úplne, ale tak fajnová to je celkem hra, ale niekedy to je dosť ťažké. A keď to je niekedy dosť ťažké, no, tak to aj nás sere. Počkaj, tu sú teraz picháče a ja si môžem vybrať, či pôjdem tadeto, alebo môžem ísť hore. Že jo. Akorát teraz sa mi tu na mobili extrémne retardovane ovláda. Hop, no tak, dobre. Ja som to totiž to už hral na tom Xboxi, ale zase nebolo to až také, že úplne divné. No ale jako je to fajn. No všetci o nej hovoria, že je nejaká zlá, blbá a no, ja sa nečudujem. A nevím, proč jsem si bral tyto věci. Ne, tyto, ne. Look. Máš. Taky máš shield. Skrš. Dobrý, dám. Já myslím, že musím nějak to, jo, tohto musím něco zabít. Skrš. Nevím, proč jsem si zobral hádací věci, neptajte se mě na to. Proč jsem si sakra zebral hádací věci. Hento sviňáka za tým nechceme jít. To fakt ne. Protože on je taký hrozný paduch. Skrš, já potřebuji něco na blízko. To je fakt nevím. Piu. No. Ale ne, tato hra nebude jediná, co budeme hrávat. Budeme hrávat i nějaké jiné, jako Zavím Geometry Dash, nebo něco takového. Prostě pohoda. Pohoda je hoda. Že jo. Že to nebude celý jeden content. Bude to jako za mě celkem fajn. Někdy tam možno bude pase, ale táto hra je to asi taká prvá, co budem takto natáčat. Čo mi prišlo dobré na prvý content. Protože je taká zajímavá pre mě aspoň. Celkem jako no, jak to povedať. Taká celkem záhadná, ale pritom aj fajn. Takže jsem zobral nějaký bow, který jako... Aha. Tak to funguje. OK, nice, to je nice. Oh, yes. OK, spadneme dole. To opatrně. Yes, týpek. Co mi prodáváš? Frostblast? Balanced Blade. Štyrkový. OK. To Frozen nemáku. OK, za mě asi nemám obidve. Zkusím se vybrat. Luk, jdeš dopreč. Ano, preč luk. Aj keď si ho vlastně můžu zobrať za tuto věc. A ne, si můžu zobrať ten Frostblast, mi to vystačí. Yes, nice. Počkej. Aha.
Joink. Tak a jdeme down. Aha, tady je portál. Tak se můžeme někam teleportnout. Můžeme jít nebo, počkej, nebyla tam prázdná místo? Byla? Ne, nebyla. No jo, no, jsem trošku nevšímavý. To se někdy nebude hodit. A někdy zase to nebude až taky hodit. Skryš. Tu máš. Yes. Ne. Cool. Netopíre. Okej, já nevím, co to je, ale asi netopíre. Mrzní. Tak dobře, tato věc na něj je opečko jak svině. Co to? Ne, elitka? Okej, tak tento je elit. Bohužel, co to je? Buberin. Bohužel nevím, kde se mám se z něho dostat, protože on mi dává silu henta jec. Takže když ho zničím, tak jsem v pohodě. Musím ještě utéct. Dobré. Pohoda, je to zničené. Tak? Život. Survival alebo taktika? No survival. Takže. Ne. Kam? Tak to na mobily to není také ľahké, jak si. Ty vole, ne. Kam se propadal? OK. Počkej, on má štít. Aha, tak to na mě. Ne, žádné takové. Mám málo. Asi poťák. Mňam. Ten poťák mám to úplně iba tak. No, OK. Ještě takhle. Čort. Takže. Loha je následovná. Hodím mu tam toto. Do keľu jsem to nechcel. A jo, to jsem nechcel. Vypadám. Počkej, já vyskočím a šolánem mu to dám. Hop. Do keľu. A jo, počkej, to iba posiluje mě, nebo to jsou nějaké pilky? Tak teraz jsem si není jistý. To máš. Jo, funguje to. Střelá to. Zdravě to střelá do tohto. Yes. Jen to je zničené. Kam jdeš? Šudeme to tam? Skryš. To jde iba po něm. Takže my to budeme muset udělat takto. Tak. Bum. Co robíš? Hacker. To je hacker. Tak jo, jeden, ne? Kákáme. Máš si. Máš si vysrat oko. Ne, sakra. Ne. Dobré, ne. Dobré. Jsem to počul pískat. Šup. To začekalo. Zamrz. Au. Okay. Down. Co tady bude? Portál. To. No tak, asi nějak tak to bude.
bude to vždycky možno chaos, možno sranda, možno naštvanost, možno trošku retardácia. Budú to dobré hry, špatné hry, divné hry, ale co vy myslíte, vždycky tu bude zábava. Pardon. Ne, vždycky ne. Turico, on je tady. No, jsem mrtvý. No. No a tak toto nějak dopadá.